den v Izraeli právě začíná, my teď jdeme do centra města, do Tel Avivu a jdeme na Levinsky Market, což by mělo být tady kousek někde a mělo by to být jako kulinářský zážitek. Tak uvidíme, co všechno nás čeká. Kontrast mezi jednou stranou a druhou stranou. Tady prý byla první železnice nějak v Izraeli, mezi Jeruzalémem a Jaffou. Okay. Předem se omlouvám za vyslovování všech hebrejských názvů, protože je to prostě těžké. Ale teď jsme v centru, no nejsme v centru. Tel Aviv je hodně rozčleněné město, má tu starší část Jaffu, má tu spoustu židovských čtvrtí, jako jsme právě teď tady, což se jmenuje tady Nevet Sedek a je to jedna z, je to asi nejdražší židovská čtvrť tady. Strašně rozmanité město, spoustu historie, kultury, fakt zajímavý. Zdravíme, první den tady v Tel Avivu, právě procházím jednu z nejstarších čtvrtí tady, židovský, a je to zajímavé. Nejstarší a nejdražší tady židovská, to je Nička poslouchá tady. Tak tohleto je místní market, podívejte, kolik tady toho mají. Je to teda maličké, ale těch věcí je přebytek. Knížky na té zemi. Takhle, točíme TikTok. Já až prděl, ty tam bylo začne hrát? Já jsem mě úplně to samý, ale tam zbara hrála. Tak, našla jsem svůj obchod. Obchod s lustrama, tady máte doslova jako prvky na ten lustr, který si to můžete ozdobit. Ježiš, to je skvělý. Moje obsese s lustrama je už jasný. Všude tady máte prostě pomerančovníky a tyhle ty krásný byty. To je přesně ten typ bytu, co se mi líbí. Všude okolo pomeranče. To je po celém městě prostě.